Dobrý den, jmenuji se Leo Ašpica. Jsem majitelem franšízy v Otrokovicích a v Napajedlích. Byl jsem u zrodu značky Dům barev. Tuto franšízu provozuji již přes 20 let. Partnerství se značkou Dům barev mě přináší 100% servis a zázemí silné značky. Dobrý den, vítám vás na prodejně v Otrokovicích. Jmenuji se Jitka Rohlederová, jsem vedoucí prodejny a v Domu barev už pracuji 16 let. Na našich prodejnách v Otrokovicích a Napajedlích nabízíme syntetiky, lazury a vodou ředitelné barvy ve velké škále od stínů a můžeme je i na počkání namíchat. Našim zákazníkům radíme po praktických zkušenostech a školeních. Zakázky můžeme konzultovat s technikem. Nabízíme i kompletní servis našich malířů a služby projektové kanceláře. U malířských nátěrů je na výběr více druhů materiálů, od otěru odolných přes omyvatelné až po plně čistitelné, jako je například Primalex keramik. Tonovací centra jsou vybavená velkou škálou vzorníků a výrobků. Nabízíme nátěrové hmoty i pro průmysl. Zákazníkům nejčastěji radíme s postupem při malování, pomáháme s výběrem odstínů a vybíráme správné nářadí. Dále nejčastěji prodávanými výrobky jsou Primalex Plus a Master a lazury značky Bondex. Zakládáme si na osobním přístupu, naši zákazníci mají možnost získání dárku k nákupu. Zákazníci chválí dobrou dostupnost parkování, přehlednost sortimentu, bezbariérový přístup a usměvavou obsluhu. Na stránce dumbarev.cz najdete e-shop s možností vyzvednutí na naší prodejně, akční leták a možnost registrace s výhodnějšími nabídkami. Najdete nás také na sociálních sítích Instagram a Facebook. Firmám nabízíme konzultace s technikem, smluvní ceny a možnost zajímavých benefitů.